Petru zdar. Dneska máme po dlouhý době zase zahraniční výpravu. I když zahraniční, no, jedeme na Slovensko, takže doopravdy spíš ke kamarádům, než do zahraničí. Jedeme za Jakubem Šišulákem, kousek za hranice, a bude to souboj kukuřice versus bojlíz. Nevím, jak to máte vy, ale nikdo je příznivcem těch klasických nástrah, jako kukuřice, hrák, buryzony, kolínka. No a nikdo má radši bojlíz. Tak uvidíme dneska, co bude úspěšnější. Ahoj Kubo, vítám tě na Záhory. Ahoj Kubo, máme ale to krásný jméno. Čau Kubo. Čau, vidím, že jdu akorát. Ano, přesně na čas, ako se hovorí. Ale kde vlastně jsme? Popiš tuhletu vodu. Já vím, že jsme někdy si vyprávěl, že jsme začínali chytat ryby. Nacházíme se na Záhory, na malej dvojhektárovej vode, nedaleko obce Závod, která je třetím rokem súkromná, ale není ještě dostupná pre verejnosť. V podstate na tejto vode som sa učil rybárske začiatky. Môžeš ho poliať. Učil som sa tu chytať dravce, učil som sa tu chytať kapre. Prvýkrát v živote som tu nahodil bojlíz. Dúfajme, že sa to podarí a že si zachytáme a užijeme si tento pekný deň. Kde na takhle malé vodě hledáš místo? Na takéto malé vodě. Vím, že tuto volakedy, kúsok od brehu, boli rákosiny, alebo vodní rákos vo vode. A snažím sa chytať vlastne v tom mieste, kde ten rákos bol, kde bol ten báger, ktorý vyhrabal v podstate aj tú aktívnu vrstvu blata, takže by tam malo byť tvrdšie dno a snažím sa to prezentovať na to tvrdšie dno, lebo to blato trošku ďalej strašne to zapácha. Je to nějaká vrstva 20-30 cm, takže se snažím chytat na tom tvrdšom. Je tam. Kukurica zabudovala. To nebude amur. Amur by išel trošku pomalšie, si myslím. Myslím si, že to bude kapor a vyzerá tak v pohodě, no. Ty ryby jsou tu strašně bojovné, takže nevím to odhadnout. Drží se hore, čo je dobré. Doufám, že ho zdoláme. Jak jsi se vlastně vůbec k rybám dostal? Já jsem se k rybám dostal v podstatě od malička. Můj dědo mě brával už na ryby, keď jsem mal 5-6 rokov, to už si pamätám, že jsme chodili k vodě, hlavně k Morave, na také ty slepé ramena staré. Chytali jsme dost nelegálním způsobem, ale v té době to bylo úplně normálné. Co to tak, znamená nelegálním způsobem? Nelegálně do sieti, normálně to povím tak, jak to je, ale mně ani nešlo o tu, že jsme chytali do sieti, já jsem se těšil z toho, že jsme při vodě. A tam jsem celé dětstvo v podstatě jsem chodil na ty ramena mezi ty lekna chytat na plaváčik a nikdy jsme nešli od vody, pokud jsme nemali aspoň 10 ryb chytených. Takže to bylo také zaujímavé, no a zostalo mi to. Rybám se venujem už cez 20 rokov,
Takže študoval som rybárskú školu v Ivánke pri Dunaji. Pracoval som aj v Rakúsku na rybníkoch, aj na Slovensku na rybníkoch, ale momentálne už nepracujem s rybami, ale vážim si to, že som mohol chodiť na tú školu, získať tie skúsenosti, spoznať ľudí. A píp a nič. A tak no, vyrastal som hlavne na tejto vode. Ďakujem, Kubo, za spoluprácu. Gratulujem. Krásny kapšík. Hele. Kubo. No, ten si bere slušně. Tak to vypadá, že si asi zachytáme dneska. Dám ho zatiaľ do vody a spravíme si spoločnú selfie. To je lepší rybka. Ano. Kapřík. No, zatím nejde říct, co je úspěšnější, protože já jsem druhý prut z koulí nestačil ani nahodit. Kubo, zober si najprv ty. Nech ich nepoškodíme, fešákov. Krásný ryby. Já mám rád tady ty sazany dlouhý. Toto sú pôvodné ryby, nádherné. Bledé, dlhé, bojovné. Čo viac si môžeme prijať, ešte nejakého toho amura. A možno ešte niečo väčšie uvidíme, času máme dosť. Takže... Mne hlavne teší, že opravdu po další době držím slovenskou rybu. Slovenskou rybu? Jo. Je to tak, že vlastně je to o tom zážitku, víš? Že není to jenom o té velikosti, ale kde tu rybu chytíš, s kým ji chytíš, a udělal mi velikou radost. Ryby jsou nádherné, plotvy mají krásně sfarbené. Jo, úplně. Je vidno, že se jim darí. Je oranžový, vidíš to? Obrovské jsou tě plotvy. Ale každopádně všechno jenom kukuřice, to jen na beton. Kubo, je pro tebe nějaký zásadní rozdíl v té montáži na kukuřici nebo na bojlíc? Až taký zásadný rozdíl by som nehovoril, že je medzi týmito montážami. Na montáž s kukuricou sa snažím používať v podstate jemnejšiu šnúrku. Nerobí mi to nejaký problém,
keďže tá ryba nasáva ináč kukuricu a ináč boilies, tej kukurici dôveruje určite viacej. Aspoň teda podľa môjho názoru je to pre ňu prirodzenejšie, na rybníkoch alebo na jazerách sa krmí viacej kukuricou. Akurát ten rozdiel je, že používam fakt tú jemnú šnúrku o tej veľkosti 22-23 cm. Dá sa to použiť v podstate aj na blate, aj na tvrdšom dne. Tých 22-23 cm je pre mňa taká optimálna dĺžka. Určite keby chytám na nejakom väčšom blate, použijem dlhšiu tú šnúrku a keď mám istotu, že chytám na tvrdom dne, že pri náhode cítim to olovo, jak dopadne na dno, tak kľudne použijem aj trošku kratší, ale tých 22-23 cm sa mi osvedčilo. Nad háčik používam ešte kúsok plastického olova. To plastické olovo tam dávam na to, keď tá ryba nasaje v podstate tú montáž, tak to plastické olovo má tendenciu stiahnuť ten háčik trošku dole a tým pádom sa ryba sekne krásne do spodného písku. Mne sa to teda osvedčilo, niekto to nepoužíva, ale ja si bez toho už neviem predstaviť, že by som to nahodil. Tá druhá montáž je zo stúženej šnúrky, trošku kratšie, je to asi tak 20 cm. Ten boilies, v podstate ryba to nasáva, skúša to, bojí sa toho trošku, preto je tá montáž trošku kratšia. Keby vážne naozaj chytám na nejakom mekšom podklade, určite dám tú šnúrku dlhšiu. Niekedy použijem aj 35 cm návazec. Ale zasa pripomínam, nemusí to tam byť, ja to dávam, to plastické olovo, znova tá istá funkcia. To je vlastne ako broček, akorát, že si to tam vymodeluješ. Áno, v podstate. Je to cca 0,5 gramu, 0,7 gramu, asi takú nejakú veľkosť používam. Je to 4 cm od háčika, 3,5, takže toto mi funguje. Ještě mi řekni, často se mě lidi ptají, že mají problémy při nahazování, že se jim ty montáže zamotávají. Máš na to ty nějaký fígl, ať už teda na boilies nebo na kukuřici? Konkrétně tuto k montáži na boilies používám PVAčku. PVAčka, klasika, asi každý to pozná. Já to robím týmto štýlom, že do PVAčky si dám dva boiliesky, většinou ten priemer 18-20 mm. A napichnem to krásne takto stredom medzi tými dvomi guličkami. Napichnem to takto krásne a nahodím a mám istotu, že sa mi to proste nezamotá. Používam to ale iba na krátke vzdialenosti, lebo keď chcem hádzať cez 100 metrov, proste tá PVAčka tam nemôže byť. A radšej použijem kratšiu montáž zo stúženej šnúrky a konkrétne tejto semistiff rock bottom mám istotu a poznám ju, že sa mi nezamotá. A co se týká kukuřice, na to kukurice? Máš nějaký trik na takisto, to, aby se ti to nezamotalo? Takisto platí to isté. Keď chytám okolo tých 90 metrov 100, nahadzujem bez PVAčky, ale jakmile chytám bližšie, použijem takúto penu, ono to vyzerá jak chrúmka, ono sa to musí trošku potlačiť. To vypadá, kdyby to bylo k jídlu. Áno, no na tvojom mieste by som to radšej nejedol. To vyrábí ričmanky. Áno, od ričmanky to je. A pekne to nasliním, vyzerá to blbo, ale treba to nasliniť. Ty si říkal, abych to nejed. Tady to volizuješ. Ja to iba nasliním, ja to nejem. A krásne ten háčik do toho zabalím. A líznem to znova. Líznem to zase. Raz, dvakrát. Zatlačím to. A v podstate takto mám istotu, že keď je na dne aj nejaký sediment, že mi to krásne dopadne na dno a mám istotu, že sa to nezamotá. A tá pena sa ti tam rozpustí? Tá pena, okamžite sa to rozpustí do pár sekúnd. Je lepšie to nasliniť trošku viacej a pridržať to tam, aby to tam držalo na tom háčiku, keby ste chytali na nejakej hlbšej vode, aby to tam ešte na dne bolo. Takže i když to třeba nahodíš do trav, tak si to krásne dosedne, ano. Nezamotá sa a bude to tam ležet? Áno, máme istotu, že hrod není v ničom zapichnutý a keď príde ryba, máme väčšiu šancu, že sa zasekne tak, ako to má byť. To je chytrý. We'll be right back.
Počkej, brďo, tady mi dá dobrou sprchu. Slovenský váličník. No. Jo. Zatiaľ najväčší. Asi jo, viď? A zase na kukuricu. Kukurica vyhráva 100-0. To teda. To je pěkná rybka už. Myslím, že k 80 cm už by mohl mať. Co nemá na váhu, tak mu rozhodně nechybí na dílku. Krásný kapřík. Musím zpátky do vody. Ďakujeme, kapřík, za zážitok. Jenom ten vojíc dostává nějak na zadek. No. Tak ideme skúsiť druhú príchuť bojlisu, dáme to na panáčika, skúsime rybaciu guličku kvôli tým záberom, keďže sme zatiaľ žiadny nemali na bojlis, uvidíme, či niečo príde alebo nepríde. Ideme to skúsiť. Paráda, ne? No, super, super, Kubo. První ryba na bojlís. To bylo vtipný, já jsem právě nevěděl, jestli mi ta ryba zajela do druhého prutu a najednou koukám, jede, koukám na vlasec, že jde úplně jiným směrem a říkám, tak to bude asi dobrý. A bojlís 24, játra od Vital Bites a na tom banánová plovka. Střelil jsem tam 20 kuliček a 15-20 minut jízda. Paráda. Dneska ty ryby doopravdy šlapou exkluzivní. Dobré, to je tam. Paráda. Super, Kubo. Má nějaký název ten pták? To je název. To je jméno. Jeden, no tak já ho volám Donald. Jo. To je také výstižné. Ale jeden pán, že ho nechcel ho zabít doma, tak ho donesl sem. Takže domácí káčer je tu v podstatě na vodě. Senior Donald. Vyhouplo nahoru, kukuřice u břehu úplně přestala fungovat a teď vlastně chvíli po sobě přišel už druhý záběr na koule, přesně tam, jak je zakrmeno, po tou olší. Ten ocas už nemůže být ani oranžovější, viď? Ano, jinak jsem si všiml, že všetky ryby mají ty ocasy také nádherné oranžové, aj plutvy. Ryby jsou nádherné, no škoda, že jsou to taky dlhání a nemají pupky. No, nevadí, nevadí, hele, kdyby každý kapr vypadal stejně, tak by nás to taky nebavilo. Naopak tady ty ryby mají krásný charakter a bojovností. Bojovnost mají úžasný. To máš pravdu. No, když ho zmasíš, tak tohle už nikdy neuvidíš. To je pravda, no. Víš, co by som za to dal, keby takéto ryby tu chytám, ešte keď to bola miestná voda? No jo, no. Keby som tu mal najväčšieho 76 cm a proste to bola úžasná ryba. A toto je vidno, že sú to tie pôvodné ryby a že sa im darí, rastú a mňa to teší o to viacej, že sem chodím celý život a túto vodu poznám od malička. Je to jednoduchý. Když sa ryby pouštějí, taky sú ve vode.
tak záber na boilies. Boilies znižuje skóre s kukuricou. Stále uvidíme, čo to bude. Vyzerá to na lepšiu rybu, ale nechajme sa prekvapiť. Človek nikdy nevie, je to celkom dosť ďaleko. Není toľko cítiť tú rybu, uvidíme. Stále ide do strany, stále. Už asi, Kubo, možno pôjdem aj cez teba. No, ty tam máš backlead vlastne, že? Zaplať pambu, že som tam dal ten backlead. Inak už to bolo srolovaný. Vidíš ty bubliny? Vidím, no. Pekne to tam vyvorala ta ryba. Musím ísť dozadu, na silu. No, protože ti jede přímo do těch prutů. A jede ti k těm rákosům, opatrně. Vidím to, no. Hele. Záber na boilu. Tam ho do vody? Tak máme to asi dabla. Tak kamaráde, ten je. Pustím tím, jo? Jasné. No tak paráda, ale lepší zakončení, myslím si, že jsme si ani nemohli přát. A já si myslím, Kubo, toto je asi najkrajší double, co se nám dneska podarilo. Ta tvoja černá ryba je brutálna. Samozřejmě aj můj kapor není na zahodenie. A zaujímavosťou je, že zase zabrali na boilies a proste ten boilies nám dal väčšie ryby, ale tá kukurica proste na množstvo určite vyhrala. Tvoj nádherný two-tone u vocasu, veď, úplne iná barva. Dve farby. A tehle ten černokněžník na tuhle tu vodu je doopravdy hodne tmavý. Máš pravdu, no, kukurica to dneska válcovala, ale jakmile sme pak, vlastne na boilies sme dlouho neměli záběr, ano. Ale pak jak sme to začali házet do těch stínů, těch stromů, tak nám začaly chodit ty větší ryby na koule. Tak paráda. Podal bych ti ruku, ale máme plný ruce práce, řekl bych. Přesně tak. A díky za nádherný den. Ryby vrátíme vodě. No a uvidíme se naposled, 100%. Teď můžu. Díky moc. Kubo, děkujeme já. A my se uvidíme velmi brzy opět někde s někým u našich krásných vod. Petru zdar. Ahoj. Petru zdar, ahojte. Nádhera. Tak, jděte fišáci. Děkujeme, ryby. Super, Kubo. SKCZ. Jsem rád, že jsme si to užili a že jsme si zachytali. Přesně tak. Hezkou zábavu vám přeje Fruko Schulz, výrobce jindřichohradeckého tuzemáku s plachetnicí. Abys viděl růžovej džin, nepotřebuješ růžový brýle. Ibal Gin. Fakt růžovej gin. Vyroben oddělenou destilací aromatických bylin. Přesně tak, jak to máte rádi. Od Fruko Schulz. www.fruko.cz